takzvaný předjezdec, bylo ještě možné zakoupující lístek. Opravdu šans, které stojí za to vidět. Ok, já si myslím, že to bude fakt tak já tady nastavím. No a uvidíme ještě, kolik nám tam pojede. Potom bude ta demončí, že ta pak... Ok, já si myslím, že to bude fakt stát za to. Takže já bych neodcházel. No, a ještě kolik tam pojede. Potom byla Vlčka, byl tam Dominik Jakeš, byl tam Luboš Světinský, byl tam Dominik Omelka. Řekni tačkový Dominik Omelka. Tak. Takže byl tam Dominik Jakeš, byl tam Luboš Světinský, byl tam Dominik Omelka. Reakci nebyl u relativně malé obce a tady se sešlo tak moc lidí, že jsem z toho překvapený, takže je vidět, že vám to